Takže čau lidi, já jsem Jirka. Vítám vás u dalšího videa, které bude jenom takové krátké informační. Včera jsem natáčel fotbal. Vydal jsem to na YouTube, ale máte tam jenom první část. Tu druhou už asi neuvidíte, protože tam byly s tím nahráváním nějaké chyby, tak já jsem ty videa smazal. A až pak jsem zjistil, že se mi tam nahrálo ta první část. Takže tu druhou už asi neuvidíte. Takže přišli jste o to, že jsme vyhráli 4-1. A vyhráli jsme teda 4-1. O to jste tak přišli v té druhé části, že jsme dali gól, no. Ale pro tohle video už to bude všechno. Sledujte mě na sociálních sítích. Instagram Jiří Dokoupil, Facebook Jiří Dokoupil, e-mail, kdybyste se chtěli ptát na otázky. jirka.doc@post.cz. Pro tohle video už je to vše, tak zatím čau.